Zdravím všechny diváky, divačky a především divačky filmů a čtenáře tady toho fantastického světa Čar a kouzel, ve kterém se teďka nacházíme a nacházíme se ve sklepení. A jak jsem se dozvěděl, tak si můžu napustit tady lahvičku nějakým elixírem, což jsem minule neudělal, tak to vyzkoušíme. A měl by nás potom čekat fanfarpálový zápas, co pak jsme si to získali? Ocean Vial. Moment, tak zkusíme dát equip. Tam mám ještě, no, zkusím, uvidíme, co to udělá tenhle lektvárek, aspoň to vyzkoušíme. Jo, doplnilo nám to životy, tak to je super. No, měl bych jít na fanfarpál, já vím, pane profesore, ale já bych si rád ještě doplnil tady ještě jednou. Jo. Dáme si úplně komplet zdraví a naplníme si lahvičku ještě jednou. Yes, Potter. Protože ty se nám určitě bude v budoucnu hodit. Já si totiž myslím, že se musíme každou chvíli dostat někde ke konci hry, protože tak nějak si úplně nedokážu představit, co víc, kromě toho fanfarpalu, který teda je datovaný úplně jinam, než jak to bylo reálně v knize či filmu. Co by nás tady ještě mohlo jako jiného potkat? No, já fakt nevím. Disturbing. I tell you what's disturbing. Snape smiling. Quidditch against Slytherin, eh? It'll really wipe the smiles off their faces if we win. Just as long as we're not wiping you off the field. Come on, Harry, follow me. Dobře, Ronalde, půjdu za tebou, ale já jsem dostal chuť na průzkum. Fancy trading wizard cards, Harry? Jo, moment, já mám kouzla úplně jinak, než bych chtěl, takže dáme si flipendo. Tady si dáme asi, co bychom tam mohli mít, takhle si dáme nůžtičky a tady si dáme Lumos, jo, to by mohlo fungovat. A zkusíme teda vyměnit nějakou tu kartu, to jsem ještě neskoušel. Jo, takhle, já si můžu vybrat úplně jako jakoukoliv kartu od sebe a tu mu nabídnu, takže tyhle máme, těch máme dokonce 5. Takže ano, tuhle tu chci nabídnout. A dostali jsme za to Gondolin Olifantovou, známou pro studium trolů a jejich života. A byla umlátěna v Cotswoldu, když, já to nepřečtu přesto, nevím, byla prostě, zabili asi ti trolové teda tím pádem. Tak bereme. Ne, prostě teď si můžeme vzít zase další kartu. A nabídl nám Crispina Kronka, který byl poslán do Azkabanu za to, že... že choval na zahrádce sfingy, přestože mu to zakázali. Takže toho si vezmeme. Máme 2 Godriky Gryffindory, tak nabídneme a dostaneme za to Jocelyn Vedkokoko. Ano, výborně, Vojto. Jocelyn Vedkoková, tak tohle mi dalo zabrat, tohle jméno. Byla to chytačka padlmerských, teď nevím, čeho, to si nepamatuju, jak to bylo v českém verzi. Dala nejvíc gólů během sezóny v minulém století, nebo ano, nejvíce gólů během britské sezóny teď už v minulém století a dala to proti Ballycastle Bets, takže jak se to skloňuje pro Ballycastelští netopíři. Kriste, pane. No, ale my těch karen máme fakt hodně na výměnu, tak toho asi tady jako můžeme povyměňovat fakotel. Tak to já asi nebudu dělat hnedka teď, to bychom tady u toho strávili měsíc. To byl hrozný zvuk. A půjdeme se podívat sem, jestli to jde. A pak se vypravíme už teda na to fanfarpálové hřiště, ať se zase nezasekneme tady ve sklepení na měsíc. Zkusíme Lumos, každopádně si bychom mohli zkusit pozbírat i nějaké fazolky, jestli tu jsou. Ale tady to vypadá zatím jako tak nějak mrtvě. Tak tady budeme potřebovat incendio. Výborně. Předpokládám, že ještě někde tady bude možnost využít tohoto kouzla. Ano, tady. A teď jsou ty dveře asi teda tím pádem otevřené, chápu. Jestli teda mám pravdu a předpokládám, že tady bude truhlička.
Nebo? Ježiš, kde jsem se to dostal? Tak, tady je hromada fazolek, ty se nám hodí, protože u Freda a George ještě můžeme taky výrazně nakupovat. Moment. No, už jsem si chtěl říct, jestli z nějakého důvodu nezmizel ten větší váček můj. A navíc mi přibyl ještě jeden blesk, tak to je asi podle kartiček tím pádem. Protože nic jiného jsem teď nezvýšil. Nebo počet něčeho. Tak čím víc asi mám jako různých kartiček. No, aha, už asi vím, ona se asi jmenovala Vendelina Výstřednice, tuším. Už jsem si vzpomněl. Jo, že se 14krát nechala upálit, protože víte, co kouzelníci si uměli prostě zařídit, aby ten oheň jakoby jim nic nedělal, takže ona se prostě 14krát jakoby nechala upálit. Počkej, oho, tam něco je nad tím. Nebo mně se zdálo, že tam nahoře jsem něco viděl nad těma dveřmama. Ale nějak se mě tam nedaří otočit kamera. Není tu něco? Jo, už. Dipendo! Ale ona to nechce, tak teď. Dipendo! Výborně, já jsem to věděl, že tu něco vidím. Takže ještě jedna kartička. Super. A wizard card. Výborně. Miranda Jestřábová, ano. Ty, co ona to napsala, ne? Bez tak je to ona. To bylo hnedka v prvním Harryho ročníku si kupoval učebnici od ní. Teda jestli je to ona, ale myslím si, že jo, určitě to bude ona. Tak, porozbíjeme tady tohleto. Pozbíráme fazolky. Ještě to tady trošku radši prohlédnu, protože co kdyby tady fakt ještě něco bylo. Bylo by škoda to tady nechat. A půjdeme se podívat na Fanfrpálové hřišťátko. Šmaria. Ještě se tam zasekne ta fasulka. Tak. Tak, nafarmili jsme si jich docela dost. Takže můžeme pak provést ještě i nákup u Ronaldových bratrů. Aha, a tady jsou i prázdné klece, tak tady ještě něco určitě bude. Tak to jo, to jsem, jak to, že jsem tohle vůbec jako netrefil tu bednu hnedka ze startu. Tak, ukaž. A wizard card. Koho pak jsme to dostali teď? Herman Wintringham. Hraje na lúty, asi loutna, předpokládám je podle obrázku. V kapele sudičky asi zřejmě opět, to jsem si už nedočetl a myslím si, že to bylo ono. A neměli by tady, když jsou tam ty prázdné klece, neměli by tu být někde ti darebáci, impíci, neměli by se tu objevit? Já si myslím, že by měli, ne? Na co jsou tu potom ty klece? Rovnou 4 tady tak nachystané. Ale tady už žádnou jako možnost něco takhle trefit jako tam nad dveřma nebo tak nějaký tento tu páku nebo někteří to tlačítko, tak to tu nikde nic nevidím, tak asi to tu je jenom jako dekorace, no. Půjdeme, vypravíme se tam, kam máme, už jsem to tady pozdržel dost. No, otevřeme bránu. Já jsem si totiž myslel, že sem jako nemůžeme bez Alohomorál, my jsme tu mohli být už dávno. Tak, zajímavé, že s náma chtěl obchodovat zrovna jako žák z Miozelu, to je docela zajímavé, že se jako nechal ukecat. Nebo spíš teda ani ne ukecat, jenom se prostě sám nabídl, jako jestli s ním nechceme obchodovat. OK, s Harrym Potterem, dobře. Nezlobím se, že jste se mnou takový kamoši jako, ale nečekal bych to. Tak. Můžeme vlézt do hradu, teda do hradu, z hradu vylézt, jsem to otočil úplně v té hlavě svojí děravé, tak a už jsme na pozemcích. A tady si můžeme vzít i to koště, tak se dáme se jako trénink a proletíme se ještě před Fanfrpálem, potrénujeme trošku na Nimbusu.
Mě by zajímalo, jestli se dá třeba přistát tady na těch věžičkách. Teoreticky. Teoreticky asi dá. Na některých. Podle mě tady určitě někde něco bude skrytého. Ale tady asi neletíme. Letíme k fanfarpálovému hřišti, které... Kde je? Tady, počkej, kde je fanfarpálové hřiště? Tak jsem hloupý úplně, nebo jaký? Ou, počkej, to jsem se fakt jako zmátnul. Tady, ano. Jo. A tady nahoře třeba... Jo, to už mě nenechá letět asi, tak musíme na zem. Co to sakra bylo? Já chci na zem. No tak, jak se z toho slézá, sakra? Jak slezu z koštěte? Ale no tak, já chci slézt z toho koštěte. Ne, Harry, neleď nikam, proč někam letíš? Já chci, abys slezl z koštěte. No už, no sláva, toto trvalo. To mi dalo víc práce, než jsem čekal. Tak, ale teď doufám, jdeme správně. Vypadá to, že ano. Today we're going to see Slytherin play Gryffindor in the last match of the year. Lee Jordan here commentating on what might turn out to be the game of the year. Slytherin versus Gryffindor. The two teams are pretty evenly matched, but only one will be the winner today. I'm sure everyone's been looking forward to this match. I know I have. And there's the Snitch, and Potter's after it. Potter nudges ahead. Aha, já jsem se úplně zasekl, pardon. Já si tady kontroluju nějaké věci ohledně nahrávání a ta cena skončila dřív, než jsem čekal. O bože. Tak, teď musíme letět teda za Zlatonkou a trefovat hlavně ty kruhy. Což se mi teď úplně nepovedlo. Ale zatím by to snad mohlo... zase jsem ho minul. Možná bych měl letět trošku víc opatrně. A teď už to docela jde. Oho, ne, sakra. Tak, ještě. Zatím to jde. Už jsme blízko. Mohli bychom ji už chytit konečně potvoru jednu a asi se povedlo. Don't know what Harry thinks he's doing. If I didn't know better, I'd say he'd lost control of his broom. Maybe something happened to it when Flint blocked him. No, can't nothing interfere with a broomstick except powerful dark magic. No kid could do that to a Nimbus 2000. Look out, Potter! Počkej, já letím do stěny. Well caught by Angelina Johnson for Gryffindor. Slytherin will really be kicking themselves after that performance. Ale tak musím říct, že tady ten Farm for Pal je fakt jako příjemný. Tady to jako má takový trošku lepší efekt než té hře jako na počítači. Ježišmarja, tady jsou ty... tady jsou ty kroužky tak pomalé. Teda pomalé, malé. Tak tohle bude asi složité, no, už to vypadá, že jo. Tady to asi bude... No tady to bude asi složité, když vidím ty malé kroužky, sakryš. No je. To bude... Já ho zase netrefil? To jsem tak křivý. Asi ano. Už mi začíná ulétávat, ale teď už se to povedlo. Tak snad teďka na té rovině by to mohlo jít. Ale jak říkám, jako líbí se mi tady ten fanfarpál, je to fakt příjemné. Takže jestli ve dvojce nás čeká, což by měl další zápas, tak se těším. Na dvojku se velmi těším, protože k té se dostaneme asi celkem blízko.
Že už třeba někdy i v tom únoru by teoreticky mohly z ní být videa, ale to ještě uvidíme. Sakra fix, ale já netrefu vůbec ty kruhy. Ale jakože vůbec. Konečně. Ona totiž nestačí trefit ta hranice, vy musíte fakt proletět jim, což nebývá úplně zvykem u takových podobných to hříček. Co se děje? To se mně stalo jak? To bylo jako jak mi očarovává to koště pořád, nebo co? Slytherin dal gól. To se mi nelíbí, to bych rychle zabral. Konečně jsem trefil nějakou obtížnější. Ale zase, je to tady, že mě to koště neposlouchá. Tak, teď už bych jim mohl dostat. Teď už to mám docela dobře rozletěné. A sakra, tohle jsem měl trefit. Tady, výborně. Teď další ještě a bude to. Tak ještě ne, ještě pořád to chce. No, zapomněl jsem, co se to sakra děje. Aha, fakt mě to ovlivňuje to. Že teď fakt mě to na chvilku to řízení toho koště to úplně jako vypnulo. Tak možná to je několikrát, než se dostanu prostě dostatečně. Au! Jsem trefil nějakého svého spoluhráče. A, dostal jsem ji. Mám ji. A už se zvětšily i ty kruhy, kterýma budu prolétávat, takže opravdu za všechno mohl tady v tomto případě Snape, budu se tvářit, že nevím. A teď už to chce jenom párkrát trefit kroužek a máme zlatonku. Je to tam. Well done, Harry. Harry! It was Snape. Hermione and I saw him. He was cursing your broomstick, muttering. He wouldn't take his eyes off you. I know a jinx when I see one. I've read all about them. We've got to go to Dumbledore. Come on, Harry, let's go. My jdeme normálně za Brumbálem, jo? Dobře. Tak toho musíme najít. Musíme zjistit, kde je jeho pracovna. Já jsem totiž zapomněl. Já si pamatuju, že jsem na ty dveře už jednou narazil, ale kde to sakra bylo? To si vážně nepamatuju, v kterém to bylo patře, ale myslím, že tyjo, či by to bylo, jak to byla knihovna? Já nevím, to zjistíme, oni nás tam určitě naši milí přátelé zavedou. A jsem zvědavý, co nás čeká, protože předpokládám, že pak už to bude vést k událostem, které se odehrávaly na konci příběhu Harryho Pottera. Což znamená, že tohle by byl asi předposlední partík, asi nebude nějak extrémně dlouhý, takže bychom když tak ještě využili, pokud to tak skutečně bude možnost prohlížet si ten hrad, proč ne, že jo. Ale teď se musíme opravdu dostat co nejrychleji k Brumbálově pracovně, která teda skutečně si nepamatuju přesně kde je, ale Ron nás tam zavede. Tady je přístěnek na košťata, jsem našel, kdyby to někoho zajímalo. A jo, to je hnedka tady, ta Brumbálova pracovna, tak to jsem se nepamatoval. Tady můžeme tradovat kartičky, předpokládám, samozřejmě. Tady je Filčův kabinet, do kterého se podíváme, asi předpokládám až v příštím roce. Co
What are you three doing? We want to see Professor Dumbledore. See Professor Dumbledore? Why? It's sort of secret. Professor Dumbledore left 10 minutes ago. He received an urgent owl from the Ministry of Magic and flew off for London at once. He's gone? Yes, Mr. Potter. Gone. And so should you be. Goodbye. Tak tohle rozhodně nevypadá dobře. Pan profesor je pryč. A co teď? Anyway, I'm worn out. I'm off to bed. Tak to bych čekal, že to tady bude nějakým způsobem ukončené, ale předpokládám, že když ukončíme den, tak se stane právě to, co jsem říkal, že dojde k tomu, že se potom naše trojice vypraví do dveří, tady jsou tady je kuchyně a do ní se nemůžeme dostat, je škoda, každopádně taky super. To totiž žádné jako jiné hře fakt ještě nebylo, tady je Portrait Room, tam taky nemůžeme. Do Great Hall taky nemůžeme. Já jsem chtěl trošku prozkoumávat hrad a ono mě to nechce dovolit. Se podíváme tady. Každopádně předpokládám, že když prostě půjdeme si lehnout, takže v noci se bude pokračovat už dál tím příběhem, ale tady můžeme použít jednak Incendio a jednak i Alohomora, tak bychom to mohli vyzkoušet, když už jsme tady. Takže si dáme tady Alohomora a tady si dáme Incendio, ať si to urychlíme. Alohomora! Tak. A předpokládám, že na druhé straně je ještě teda jedna pochodeň, nebo jak tomu říct. Tady co? Předpokládal jsem naprosto správně. Jo, já jsem to evidentně nestihl dostatečně rychle, ale vezmeme si tady kartu, protože já si myslím, že životy navíc se nám rozhodně budou hodit. Takže i dobrá karta navíc, já asi mimo kameru ještě potrejdu, když jestli to půjde. Tak jsme to dostali. Blenheim Stolk, expert na nekouzelnické věci, prostě na mudly asi. People who notice a study of awareness of magic in the non-magical. Jo, studie o tom jako opozorování věcí v nemagickém světě, prostě to, co mudlové zaznamenávají, jestli to dobře chápu, z toho našeho kouzelného světa. Někteří, čeho si všimli nebo nevšimli, anebo to, co přehlížejí a tak. Tak, tady je jenom truhla, to vypadá. Takže tohle křídlo hradu máme teda tím pádem v podstatě prozkoumané úplně 100%, že jo? Tak, dejte mi kartu. Děkuji. Je to někdo nový, nebo je to nějaký duplikát? Je to Greta Ketchlová. Aha. Napsala, jak, očarujte si domácí sír, nebo tak nějak. To měla, myslím, paní Weasleyová v Doupěti, tady tuhle knížku, jestli si to dobře pamatuju. Tak, tady jsme asi vyčerpali všechny možnosti. A můžeme se vypravit teda dále. Na tuto stranu, tedy do oblasti učeben. A můžeme to tam taky trošku prozkoumat. Trošku jsem se posilnil energetickým nápojem a můžeme to tady teda začít trošku lustrovat. Tady jenom posedávají studentíci a nic jiného tu není. Tak prolezeme ty patra trošku. Proč by ne, máme na to čas. A pak si půjdeme ulehnout. Ale tady toho bude vypadat to docela dost, protože tady je i několik dveří. Tady jsou ještě odbočky, no ježišmanko, to je obrovské tady. Tady je to fakt obří. Tady jsem pro boha, kde? Zase zpátky na schodišti? Ne, to jo. Aha. To první patro je takhle průchozí, toho jsem si nikdy nevšiml. Každopádně zajímavé. A jsou tady učebny, tak se do nich můžeme aspoň podívat. Aha, nemůžeme, ta je zamčená. Tady nám to dokonce ani neřekne, co to je, ale tady můžeme použít Diffindo. Tady by si něco tím pádem mohlo ukrývat.
Je tady tlačidlo. A co pak dělá tlačidlo? Dává nám truhličku. Super, tak se to vyplatilo tady se trošičku podívat, porozhlédnout se, co pak jsme to dostali. Koho pak najdeme na portrétu, co pak? Kdo pak to je? Merton Graves, ten hraje zase na violončelo v sudičkách, nebo nevím, jestli jsou Weird Sisters teda sudičky, ale nebo jestli si to zase s něčím pletu, že těch názvů je tady podobných víc asi. Tak, tohle, tady, tudy jsem přišel rozhodně, takže můžeme jít mrknout do učebny přeměňování. Tam jsme se nic nenaučili, takže tady se aspoň můžeme podívat, jak to u paní profesorky McGonagallové vypadá. Pěkné to tu máte. Nebyl jsem tady už náhodou? Teď jenom tak mi to napadlo. Ale tak zase, co bych to dělal? Přemýšlím, jestli tady není někde něco skrytého. Ale jako nevypadá to, no. Co je tohle to sakra? A já nemám vlastně nastavené Lumos, ale tak tady to ani nevypadá na místo, kde by mělo být něco takového skrytého, tak tady asi nic nenajdeme. Každopádně jsme si aspoň sebrali pár fazolek. Paní profesorka toho u sebe moc neukrývala teda. Což mě trošičku zklamalo, čekal jsem, že toho bude mít více. Tady je to zavřené ta učebna. A tady nám to ani neřekne, co to je. A tady se můžeme podívat do učebny 1E. Tak, tady hnedka vidím... No, to nevím, co je tohleto za učebnu, co tady mohlo být. To jsou asi runy. To bych řekl, bych si tak tipnul, že by mohly být runy. A jelikož tady vidím tyhle ty dva objekty, tak je rovnou podpálíme. No tak. Co je? No, vidíš, že to jde. Tak, dalo mi to trošku víc práce, než jsem čekal, ale povedlo se. Takže zase další kartička. Já popravdě nevím, po kolika, jestliže by po 10 se nám nových přidali životy, no po 20. Musel bych se podívat, kolik jich přesně mám. Protože, jak vidím, mám 3 ty blesky. Gunhilda z Gorsmoru. Jednooká čarodějnice, která vynalezla lék na dračí spalničky, asi. Takže velmi užitečný vynález, děkujeme paní čarodějko, že vás máme a můžeme se vypravit o krok dále. Hej, jak já jsem poeta. No, a tady je ještě classroom 1A, tak ještě tady můžeme jít. A pak se vypravíme zase o patro výše. Booger flavor. Oh. Tak. Coffee. Teď mě napadlo, jestli ta mapa nejde trefit, ale vypadá to, že ne. Tam jsem něco trefil, ale... Booger flavor. Počkej, what? Jo, aha, jo takhle, takže možná... Jo, počkej, tak to se do té učebny ještě vrátím. Ono možná, když porozbíjím všechno, tak mi to dá taky bednu, aha. Tak a to tam už nepolezu teď po druhé, je to dobré vědět do příště. Zajímavé je, že jsem za celou tu hru našel asi jenom dvě místa, kde byl ten jako balíček těch karet. Vždycky je to jedna většinou, ale, nebo teda většinou. Královna Maeve? No, Maeve? Medieval, dates unknown. Legendary witch who trained young sorcerers. Jo, byla vlastně, cvičila mladé kouzelníky ještě vlastně v období před bradavicemi. Tak. Tohle patro jsme asi prolezli, jako dá se říci, definitivně, totálně. Tady si ještě vezmeme fazoli, nevezmeme, protože jsem ji netrefil a zmáčkl jsem křížek. A kam pak se podíváme teď? Tady máme druhé patro, tak se podíváme, co se v něm nachází.
Zase je pravda, že tady na rozdíl od té PC verze není tolik skrytých věcí, musím říct. Protože tady, nebo jasně jsou tady nějaké ty místa, kde použijete takhle hezky Lumos, ale jinak toho prostě není moc, no. Bych řekl. Podíváme se tady do tady těchto míst. To se mi zdá jako zajímavé na průzkum. Ale jestli jsem tu už jednou nebyl. Nebyl? Možná, že jo, ale to nevadí. Tak se tu porozhledeme ještě jednou. Tady se to dá vlastně prolézt asi do toho vyššího patra tudy. Už teď už mi je to trošku povědomé. Tady jsem ale nebyl, protože je tady truhlice. Což je dobrá zpráva. Zrovna jsem mluvil o balíčku a hned jich máme 5 těch karet, tak to je super. Doufám, že tam budou nové hlavně. Hlavně jsou nové nějaké. Adalberta Wafflinga už máme. Balfora Blaina jsme neměli. Toho taky ne. Ethelred the Ever Ready. Toho taky jsme neměli, výborně. Sacharissa Tugwood. To už jsme měli, dobře, tak většina z toho je nových, to je super. Jenom se musím zorientovat, které to jsou. Ale pěkně se nám rozšířila ta sbírka. Já myslím, že by bylo potom nejvhodnější si to třeba... Tak, tenhle. Balfour Blaine. Ježišmarja. Založil... Ježíš komitý. Ne, to si teďka nevybavím, jak bych to měl předložit. Já vím, co to znamená, ale nevím, jak bych to měl vyjádřit. Jo, to je zase další člen té kapely. To jsme už měli. Že jo. Kdo tu byl ještě nový? Tohle ne. Jo, tady tento. Ethelred the Ever Ready. Medieval. Dates unknown. Famous for taking offense at nothing and cursing innocent bystanders. Died in jail. Jo, aha, jail, já jsem přemýšlel, co je to poslední slovo, aha, to je zajímavě napsané. Jo, prostě útočil na prostě, nesmyslně prostě útočil na lidi a tak. Tohle kdo? Giant Slayer, aha, to jsme si měli. Kdo byl ještě nový? No to je asi všechno, ale máme 53 karet, což je docela dost. Ještě se můžeme jít podívat tady dál, třeba tu ještě něco objevíme. Jo, tady je ten průlez, o kterém jsem mluvil, tady už jsem jednou byl. Takže tady je to, tady jsme to odhalili dostatečně. OK, tady je šotek, teda šotek. No možná, že nevím, dalo by se to tak možná přeložit, netuším. Ale jsou tu impíci, potvory jedny. Tak, bereme impa. Umístíme impa. Bereme impa. Umístíme i druhého impa a dostaneme truhličku, předpokládám. Výborně. Byli jsme odměněni, tady bychom si možná mohli doplnit i lektvar, teoreticky, nebo nevím. Tak, super, kartička je moje. Doufám, že zase nová. Ať se nám rozšíří počet. Teď mě napadlo, jestli náhodou... Jo, tahle je nová. Carlotta Pinkstone. Carlotta Pinkstonová. Famous campaigner for lifting the International Confederation of Wizards statute of secrecy and telling the non-magical that wizards still exist. Ms. Pinkstone has been imprisoned several times for her blatant and deliberate use of magic in public. Prostě měla ve velké oblibě a byla za to několikrát vězněna, prostě dávat najevo, že magický svět jako existuje, což není úplně v souladu s tím, co kouzelníci jako chtějí, že jo. Počkej, a jo, tady už to by to mělo být teda asi prozkoumané. Tady už máme asi vše. Tohle je k
Knihovna, no, tak tu si můžeme projít za dnem. Myslím, že za dnes jsme tu ještě pořádně nebyli. Líbí se mi tady takový ten soundtrack, jakože tak. Tady mně se to zdálo, tady ta stěna, tak akorát na to. O, balíček! Balíček, super. A wizard card pack. To je paráda, to jsem chtěl přesně. Morgan Le Fay. Morgan Le Fay už jsme měli. Justus Pillywickle. Toho už jsme taky měli, Justice. Blenheim Stork. Taky jsme ho měli, no já mám hodně kartiček. Aha, toho Dimfner Firmage. Aha, tak toho jsme neměli a on byl Dan Bomb, nevím co takového, tak to budou takové ty bomby hnojůvky, ne? To byl určitě vynálezce bomb hnojůvek, bych si tak typl. Tak na rychlovku jsem to viděl, nestačil jsem to přečíst, ale nechce se mě to tam zase kvůli jenom jednomu to teď celé prolistovávat. Můžeme se podívat i dál do knihovny? Můžeme. Tak toto můžeme brát jako takový průzkum bradavic. Aspoň. Krásná knihovna teda. Krásně velká knihovna. Na to, že ta lokace je vlastně jako, že v ní skoro nejste, tak je teda fakt jako obrovská. A tam vidím, že budu potřebovat tohleto kouzlo, tak si ho rovnou vemu. Ale. Tak to se neumíš trefit bez zamíření na ten metr. Dobře, tady jsou dveře, za kterýma určitě bude truhla, tady nebude nic. Nebo taky jsou tam dveře? To vypadá, že jsou tam dveře. No tak, Harry. Fakt to musím zaměřovat, abys to trefil, to si děláš srandu. Jo, jsou tam dveře. Tak. A tady jsou taky dveře, tyjo, tady je dveří. To má Hagrid teda velmi složitou práci, když děláš klíčníka a šafáře, tolik klíčů hlídat, tak se z toho si zblázním. Tak, co pak máme tady? Další část knihovny, ale jenom takhle, jakoby balkon by se dalo říct, na kterém ale máme pěknou truhličku, jestli jsem v ní ale už nebyl někdy, ale nevím. Mně to přijde povědomé, ta lokace. Myslím, že už jsem tady jednou byl vlezený. Ale možná třeba se skutečně... Ne, je tam nová karta. Gaspard Shingleton. 1959. Vymyslel samomíchací kotlík, jestli jsem to dobře pochopil. Ale jsem chtěl říct, že teď mě napadlo, jestli třeba když nevejdu do stejné lokace, si třeba nedostanu po druhé tu kartu v nějakých případech, ale to je vlastně nesmysl, že jo? To byste si tak nafarmili a pak to jenom... jako vyměňovali, což by tak asi jako nemělo fungovat. Uvidíme, co je tady. Jestli je tu opět zase kartička. A předpokládám, že jo, to je vlastně, dá se říci, jediná náplň toho průzkumu, vlastně najít ty kartičky. To je výhoda v té pětce, že tam těch věcí, které hledáte, je jakoby univerzálně několik, že v nich sice hledáte jakoby tu měnu, něco jako ty fazolky, nebo tam to není měna, tam prostě to vyjadřuje, kolik jste toho splnili. Ale tady prostě jsou jenom ty kartičky, což je sice zábavné, mě to baví, ale je zas fakt, že to tady není tak třeba poschovávané, jako to bylo v té jedničce. Tak tohle už máme, Roderika Plumptona. Jak to bylo v té jedničce na počítačích, tam to bylo takové, řekl bych, trošku zajímavější tady v tomhle, ale jako i tak je to samozřejmě super, protože zase tady je ten hrad úplně jako skvělý, tady je prostě velký strašně, počkej, to sem nechci, tady už jsem byl, si spletl, já jsem si neuvědomil, že tohle je místo, ze kterého můžu normálně, počkej, jo, je to tak, ano, jsem tady. Že tady vlastně jsem nepřišel dveřma do této části. Ta knihovna je ale velká teda. Tak to zase musím říct, že ta knihovna je obří. Tak
prolezem i tady to druhé křídlo, tady rovnou vidím toto. Že se nám otevřely dveře, evidentně. A evidentně si můžeme otevřít ještě tady tyto dveře, nebo tak přes incendio. Tak. A tam budou zase opět dvě kartičky určitě, co jiného. Ale jsem zvědavý, na jaké tady narazíme. Tak. A nic víc tu asi nenajdeme. Můžeme jako prohledávat samozřejmě ještě tohle, ale to se mi úplně nechce. To je ještě zdlouhavější potom. Našli jsme... Zase, škoda, že tam je vždycky vyobrazený ten Merlin, no. Už to párkrát někdo psal v komentářích, myslím, že... O, tohle je nová. Hesper Starkyová studovala fáze měsíčního kamene nebo něco takové. Počkej, ne. Ne, já jsem to vypnul. Počkej, v potion making. Já se na to radši podívám. On to byla hnedka na první stránce. Já jsem to proletěl jen tak očima. Kde to bylo tady? Study the use of phases of the moon in potion. Jo, takhle, fáze měsíce v tom, jak působí na lektvary, tak já jsem tam, z nějakého důvodu jsem si tam vymyslel sám ten stone, když hrajeme ten Philosopher's Stone. Tak se podíváme radši sem. A tady předpokládám, že před námi zase stojí truhla. A tady už jsem byl. Tak tady už jsem byl, ta lokace, o které jsem mluvil, už přeci jenom prozkoumána byla, ale byla na druhé straně. A vypadá to, že tu knihovnu už máme taky prolezlou úplně celou, co? Nebo tady jsem ještě nebyl? Tady jsem byl. Jo, tady jsou ještě vlastně na tomto patře kouzelné formule, tak tam se můžeme mrknout, co tady má kratíknout. My vlastně teoreticky můžeme zkusit znova pak i ty jeho challenge, ne? Ale on tady toho asi moc nemá, vidím tady jenom tyhle ty nádoby. Co je? What the fuck? Jak se zasekl v té animaci. Hezky pěkně. Ale nad dveřmama tam ještě něco je. A wizard card. Koho jsme to našli tady? Kirke, to je ta, co proměnila Odysseovi vojáky v prasata. Další druhla? Nebo to už jsem... Ne, já jsem to asi trefil předtím, jako omylem, aha. Tady můžu prolézt, tam je asi ta challenge, a tady taky, počkej. Nebo tady je trial? Ne, doufám, že jsem nevlezl do toho. A pokud jo, tak doufám, že se to dá ukončit, protože se mi vážně nechce lézt, nechce dělat celou challenge znova. To fakt ne. To teďka, na to teď vážně nemám náladu. Jo, to je challenge, jsem nechtěl, já jsem chtěl na druhou stranu, já jsem se spletl, proč mi to aspoň neřeklo. Sakra. Sakra, já to musím dělat fakt celé znovu, to snad ne. Neříkejte mi, že to musím mít celé znova. To snad ne. No aspoň vidíte, jak takovýhle omyl, že se půjdete podívat do jedné učebny, vás může stát 20 minut života, jo, protože od toho se nedalo prostě dostat. K průzkumu toho máme ještě teda hodně. Celé dvě patra jsme zvládli, ale ještě nám chybí tím pádem pět a nevím, jestli je to úplně ta nejlepší náplň tohoto videa. A já jsem se proto rozhodl ukončit den a pustíme se příště do závěrečné části této hry zřejmě. Jsem o tom teda přesvědčen. Teď ještě se dozvíme, jak jsme na tom bodově, je mi jasné, že vedem. Tak jsme v ložnici opět. A zjistíme, co se dozvíme, když půjdeme někam jinam. Teda konkrétně do společenské místnosti. I knew it. I never thought to look in here. I got this out of the library weeks ago for a bit of light reading. This is light?
Nicholas Flamel is the only known maker of the Philosopher's Stone. The what? Oh, honestly, don't you two read? Of course, here it is. Nicholas Flamel is the only known maker of the Philosopher's Stone. The Philosopher's Stone is a legendary substance with astonishing powers. It'll transform any metal into pure gold and produces the elixir of life, which will make the drinker immortal. Immortal? It means you never die. The only stone currently in existence belongs to Mr. Nicholas Flamel, the noted alchemist who last year celebrated his 665th birthday. No wonder we couldn't find Flamel in that A study of recent developments in wizardry book. He's not exactly recent if he's 665, is he? That's what Fluffy's guarding on the third floor. That's what's under the trap door. The Philosopher's Stone. Come on, Harry, we've got to stop Snape. A stone that makes gold and stops you from ever dying. No wonder Snape's after it. Snape doesn't want the stone for himself. He wants the stone for Voldemort. With the elixir of life, Voldemort will be strong again. He'll come back. What do? We go down the trap door tonight. Well, if that's what it's going to take, follow me to the third floor. No, my bychom Rona měli následovat, ale uděláme to samozřejmě až v příštím díle, takže já doufám, že jste si se mnou tady tento part, který byl asi o trošku kratší, trošku méně příběhový, ale i tak doufám, že aspoň trochu zajímavý, že jste si ho se mnou užili a pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like a odběr a já doufám, že se uvidíme u závěrečné epizody tady této hry příště.